Čau lidi, tady máme vítám vás u nového videa, co to bude, další Elephant Story. Tentokrát tu mám sloního samce Taru, který se narodil v roce 2013 v zoologické zahradě v Hanovru. A od roku 2018 žije v zoologické zahradě v Šegedu, a.k.a. E Segedín, v Maďarsku. Mohl by si dát Segeďák. Ten bych si dal. No, Taruovi je 9 let. To znamená, že to je věk, kdy se kdy je pomalu vyhazován ze stáda, ze slodního stáda. To znamená, že byl převezen do zoologické zahrady v Lodži za samcem Alexandrem, o kterém jsem dělal první Elephant Story na YouTube kanále. A... A teda Taru tam teď žije se sloním samcem Alexandrem a jeho synem Kianem, který před pár hodinami přijel do loďi. A tvoří tam základ mládenecké skupiny, která doufám bude velká, bude tvořit aspoň pět sloních samců. Tak jo, tohle byla velice krátká Elephant Story. Pokud se vám líbila, dejte like, odběr, zaškrtněte si zvoneček, followujte mě na sociální sítě. I choose.